krásné jarní počasí. Ale ještě by to něco chtělo. Florum. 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 Hůlka mi nefunguje. Lumos. Ještě mi funguje. Tak kde mohou mít ti lidé hůlky? Mají sklad plný věcí a co pak to? Tričko Baby Dance Campu. Co? Kde ti lidé rozsvěcí? A tady. Vítám vás u čtvrtého úkolu. Nyní se nacházíme ve skladu taneční školy In Dance, kde nemají žádnou kouzelnickou hůlku. To nevadí, každý z vás vyrobí kouzelnickou hůlku. Pokud už jste ji vyráběli pro první úkol, vyrobte kouzelnický klobouk. Musíme se totiž chránit před černou magií. S výrobky se vyfoťte na lekci se svým lektorem. Pokud nenavštěvujete naše lekce, nevadí, pošlete mi fotku s maminkou, tatínkem nebo s nějakým kamarádem a s těmi výrobky na e-mail charodej@letnitanecniskola.cz. Nyní se mějte čarokrásně a u dalšího videa naviděnou.